Jsou cecky. Libovej páriči. Kachna, řekni nám, jak to tady chodí, vole, s autama, nadupanýma kárama, ty vole, a podobnýma věcma. Ty vůbec ty značky neznám, ale jsou tady libový káry, no. Ty vole. Hlavně řekni o řazení. Právě. Jo. Hlavně řekni o řazení, třeba to tam bylo slyšet. Ty se na tom vynadávej. Jo. Tady prostě jezdí jeden Mustang za druhým, ty vole, Chevrolety. Chevrolety, to, tam kde to šlo slyšet, prostě tady furt něco řve na té silnici. Prostě máš obyčejný baráček a vedle toho zaparkovaný čtyři káry. Prostě čtyři káry. A dvě z toho je káry. Prostě Camaro nebo prostě Mustang, ty vole, GTčka. A já nevím co všechno, jo. Třeba Ford u nás jako jsou to docela shitty auta, ale tady jsou ty různý jakoby typy Jeepů, ale je to Ford, tak to je docela masakr, jako, jak to vypadá. Hlavně ty Chevrolety, tyjo, tam je prostě jakoby Chevrolet s korbou u nás, prostě znáš akorát možná to Camaro a nějaký, vole, jsem tam nějaký shit. Ale tady prostě to vypadá fakt libově, jako ty auta, jenže prostě všechny tyhle ty auta, co tady jsou, hoší, jsou prostě v automatu, ty vole. Tady prostě Borka a když už Borec má manuál, když tady jsou do garáže, tak škrtne spodek. Měli jsme jedno Porsche, takový jakoby tmavá metalíza šedá. Fialový kola. Fialový kola, nabušená a znělo to prostě jak manuál, protože couval asi tak na 8000 otáček a sotva mu to jelo. Škrtnul spodkem, skoro si to urval to auto, takže... Ty vole, to bych šel, ty vole, ten chodník bych normálně rozkopal, ty vole, lopatou bych ho tam umlátil. No ale prostě ta je ta jede nabušená kára, vole, řídí to blondýna, to je jedna věc. To je to a Borec sedí vedle. Borec sedí vedle, on ji normálně nechá řídit, ty vole, takový auto bych ji v životě nepůjčil, to je jako, bych ji půjčil jako Felici, ty vole, 1.2 MPIčko. Ty chlapi tady jsou totální pod pantofláci. Úplně nejvíc pod pantofláci, to je tady prostě, ženský mají víc testosteronu než chlapi. Tady vole, jako fakt, jako tady dostaneš přes držku. To vypadalo, že... Nebo ne, to vypadalo, to vypadalo, že má estrogenu, ty víc než ty ženský. No, to je pravda, ty to je jako na polvárně si úplně jako... Tady u nás jdeš jako koukat, jako, taky to není žádná slava, že jo, jako v bazénech, ale Chicago? Jako proti tady tomu to je jako fakt jako Chicago, tam to je na dobré naděje. Na baseballu jsou hezký holky, v St. Louis, a v Chicago na festivalu. Akorát, že se sedějí úplně v druhém, vole, jak se tomu říká, ne, terminál. Sektoru. Stačí se zvednout tady tam, vole. Stačí se zvednout tady tam, jenže na to asi nemám koule, vole. Když říkám, že tady, jo, fajn, já tam šel, to je frajer. Zkusil taktiku, vole, že... Našel mamku. Prostě všechno je v automatu a všechno úplně řve, ale jenom když se to rozjíždí. Jako u nás to řve třeba i v neutrálu, tady u nich jako úplně to neřve. A ty jich zase... A jo, tady prostě o ním fajn zkoušel vysvětlit, jak funguje hlavní silnice. To absolutně nechápali, co to je, jakože jeden má přednost před druhým, protože tady to funguje tak, že přijedeš na křižovatku, kde jsou 4 stopky, a kdo tam přijede dřív a zastaví na té stopce, tak ten může taky první. Potom, jo? Takže tady prostě Borec odbočuje a normálně bys mu, že jedeš proti němu, tak on by ti měl dávat přednost, ty projedeš a on si odbočí. Ale tady ne, tady prostě on přijel první, tak on si odbočuje a ty čekáš, než on odbočí a pak jedeš rovně. Jo? To... A nejhorší je, že to je po každých 100 metrech. Jo, no. Každá křižovatka taková je. A nebo když to tam semafor. Není, tak je tam semafor, je tam světelná prostě.